Společnost GMP Mix otevřela v centru Ostravy, naproti Nové radnici, další ze svých autosalonů Hyundai. Nové automobilové centrum tímto rozšiřuje svou paletu služeb pro milovníky automobilové dopravy a nabízí kvalitní, mezi zákazníky stále oblíbenější a cenově dostupnější vozy Hyundai. Všem zájemcům poskytne seznámení s moderními, bezpečnými a spolehlivými automobily. Samozřejmostí pro značku Hyundai je poskytování 5leté záruky, 5leté asistenční služby a bezplatné kondiční prohlídky. Nenechte si nyní ujít jedinečnou příležitost získat ke svému novému vozu zajímavý a hodnotný dárek. Jako již tradičně se na návštěvníky těší profesionální tým pracovníků, který je připraven poskytnout vám potřebné informace a zajistit služby spojené s koupí automobilu Hyundai. Úspěch není cíl, je to cesta, je to směr. Nechte se s námi vést. Těšíme se na vás v našem novém autosalonu Hyundai v centru Ostravy.